Fok jede? Kamera jede. Hop. Hop. A vy jste set? Zvoníte. A teď trošku si tam dva kráky dojděte k té brance, prosím. A jako, my to vám dovolí, že už bylo zazvoněno právě. A my to tam můžeme hrát. Jo, tak zazvoněno a Pavlíka pošleže trošku pozdět. Jo, on je tady. Jaký mám nový věc, jo? Tak jo, takže my jdeme všichni jedno. A akce. Ahoj. To zvládla rychle, pojď. Je to tak nádherné, jo. Čau. Ahoj. Jo. Já tě vidím, no, krása. Ty nic nevěděla, pojď. Dobrá, to musí krásně. Nádherný. Wow.